Vlastně za svým tátou píčo nebude nosit na zadech. Kuba, co to jsou pionýry? To já neznám, to já neznám. Kuba, To já neznám. na co? Já znám anarchisty. Anarchisti, aby Satan. Satan žije mezi náma. Čalalalala. Čalalalala. Vstanu a strčím tě do aktovky, hej. Vstanu a strčím tě do aktovky. Hej, pojď sem, ne? Strčím tě do aktovky.